Co si dáte? Tady to je. Jedna viska. Určitě chceš další. Vizou sledem. Jedna viska. Vizou sledem. Tady to je. Něco pití. Hele, kámo, nemyslíš, že už máš dost? Určitě chceš další. Tak na viděnou, moje peníze vždy. Nezabíjejte mě, prosím! Basta, prosím, neubližujte mi! Parta idiotů serve na ulici. Potvrzuju. Pokouší se nám utéct, dostanu ho. Možná, že bych vám mohl přispět něco málo na důvod. A teď zmizte, než si to rozmyslím.